Studenti, kteří se stravují v menze na Neředíně, mají problém. Menza zrušila večerní výdej jídla. Kdo by studentům s podobnými problémy mohl pomoci? Jeden z 8 zástupců akademického senátu z řad studentů. Já osobně jsem se stal studentským senátorem proto, abych věci neviděl černobíle, a protože za mnou chodili mý kamarádi a řešili se mnou záležitosti, co je na fakultě trápily. Studenti se ale na členy akademického senátu příliš často neobracejí. Čas od času se někdo pokusí nás kontaktovat e-mailem nebo se zastaví, ale nemůžu říct, že by toho bylo nějaké velké množství. Rádi bychom, aby se nám studenti ozývali víc, aby jsme opravdu byli zástupci studentů. Hodláme zřídit nějakou stránku, například facebookovou, aby jsme byli víc vidět. Zástupci z řad studentů nemají své stálé sídlo. Obvykle se scházejí tady v prostorách nadace Bezpečná Olomouc. Promyslete, jak zhruba by ta věta mohla znít s tím, jakoby, že všem, a můžeme to tam potom dát jako pozměňovák nebo to tam nahodit. Studentští senátoři se také spolupodílejí na chodu univerzity. V otázce jednotného hlasování tam je to tak, že spíš probíhá diskuze, ale většinou to není tak, že někdo musí hlasovat tak nebo onak, každý má svou vlastní hlavu. Nedávno rozhodovaly i její hlasy o volbě nového rektora.